Vyrábění je skvělá věc. Je to něco, co děláte s láskou, radostí a trpělivostí. Někdy se inspirujete a někdy vás zase něco napadne. A je úplně jedno, jestli vyrábíte origami, třpitivé a lesklé výrobky, krásné výtvory z papíru a mnoho dalších. A také je úplně jedno, jestli vyrábíte jeden styl vyrábění, anebo úplně všechny. Protože vše se cení a počítá. Vyrábění je totiž neomezená možnost si vyrobit užitečné i méně užitečné věci. Vždy, když se mi zrovna něco nedaří, nejde mi kreslit, jsem naštvaná, anebo prostě nevím, co mám dělat, tak se obrátím na vyrábění, protože vyrábění se nedá zkazit. Vždy, když už něco vyrobíte, máte z toho radost. Ať už menší, nebo větší, anebo se vám to vůbec nelíbí a nepovedlo se vám to, tak si vždy najde alespoň jeden člověk, kterému se to opravdu líbí. Protože každá špatná čára, každá vylitá barva, každý pomečkaný obrázek po přilepení Herkulesem, tohle vše vaše výtvory dělá jedinečnými. A každý jedinečný výtvor je krásný, je něčím jiným, ale hlavně je vyrobený vašimi vlastními rukami. Doufám, že jste se v tomto videu inspirovali, že jste se na to vyrábění nějak naladili a že se k vyrábění buď zkusíte vrátit, anebo už něco krásného vyrábíte. A vyrábění je skvělá věc nejen proto, že zabavíte čas, že se nudíte a už nevíte, co jiného dělat, ale hlavně proto, že vás to baví a děláte nové, krásné, užitečné výtvory.